Servus lidi, zdravás v tom Prideru a koukám, že mě někdo na livestreamu zastihl, takže zdravím to do Rockyho. Zdarec, kámo. Jsem rád, že tu seš, aspoň mě víš tento díl v přímém přenose. No, každému jsem zapaříme, jsem Diesel a hrajeme tom Pride 2 Legend, kde jsme skončili přímo tohle šíleně velkého puzzlu, který předtím, než jsme šli, než jsem tohle zapl, tak jsem si ho zkusil vyřešit sám, bez kamery, abych tady nezdržoval. A tudíž vám nyní ukážu, jak pořádně na něj, tady tohle z toho. Tak, teď to si mi otevře. Zjistíme, že když se podíváme tam nahoru, tak tam koule není. A z druhé strany tam koule je, vidíte? Tam je ta koule. Takže tam si musím vzít samozřejmě. Od čeho víte, jak jsem si minulé díle zaměřoval na tohle. Tak teďka jenom na méčko, přitáhnu si to. Vezmu si kouli a přitáhnu ji vlastně do té poslední jamky, kde si mi otevře ten vstup. Já jsem to vyřešil vlastně prakticky předtím, než jsem zapotal nahrávání a abych ušetřil vám čas a tak jsem nějak jako tak vyřešil, samozřejmě nešel jsem dál. Tak, není tady druhý. Vidíte, jak jsou tam ty staré pavučiny, ještě všechno, fuj. Tak, teďka jenom už je jumping, trošku zadejumpujeme a hop, laroles. To nejsou bohužel lasery, takže přesto v klidu můžu skočit. Jo, a teďka vlastně se to po něm musím na stranu. Lahop. A když skočíme nahoru potom, hop. A není nic jednodušší, než si stoupnout do světla. Samozřejmě, žuchneme kouli. Lahop. Oh. No, jsem zrovna nechtěl, aby se potkali dvě v jednom, ale budíš. No tak. Tak. Hop. Ty vole, holko, ty se nezdáš. Takový jumpík tady provozuješ, jo? Tak, ty to musím odkutálet. Jinak, dokud mě ještě sledujete teda, tak asi budu nejspíš ty díly nahrávat jako livestream, takže pokud budete průběžně prověřovat nebo průběžně čekovat náš vlastně kanál na livestreamu, to je livestream.com nebo zaparime.cz, tak zde uvidíte. Hustý zvuky. Tak vlastně uvidíte díly naše nebo společné díly se synchronem, bo já možná i synchro tam nahrávat netuším. Tak vlastně uvidíte díly v přímém přenosu, samozřejmě půjdu taky na YouTube logicky. No, tak jako pro malé info, kdo ještě, to mě ještě teďka sleduje. Počkej, tady má nemá mít. Tady má mít. Lap. A jdeme. Špláme nahoru, jdeme úplně někam jinam do nové. Počkej, proč je... Ale... Dobrý, ne? Hoši. Ok. Já, tak je to ono. Except this is just a ceremonial copy. Huh? What do we have here? Poslední fragment. The tip has broken off. Aha. My God. I had no idea it looked like this. Neví, jak to vypadá. At Waseda University in Japan. But I didn't know it had anything to do with these artifacts. Yeah, I'll get a hold of them right now. It's not there anymore. It was stolen by Shogo Takamoto. Shogo Takamoto. I don't care, Zip. I want that piece. Arrange a meeting. Oh. Okay, but hang on. I got an Aya calling on her cell. I'm patching her through. Lara, can you hear me? What? Who's that? Those bastards from town are here, and they're coming down after you. Ah, jo, ta černoška, vlastně, že kdo jsem kde? Wow. Oh, je. Už chápu, kud má mám mít. Takže musíme tudy. It's all right. Just let me know if I'm ne! Missing anything.
Ale tam máme jít, to je jasné, ale... O, oh, nový loading screen. Super. Tak. Někdy by si držel, jak kdyby držel světlo. Takže mám jít hop sem. O, no tak holka, chytneme se. Tak počkej. Jo, na žebřík, dobrý. Dobrý, dobrý, udělal jsem to dobře. Akorát, proč je tam ta plošina, tam se jako asi dá někam jít, ale já to nechci nějak riskovat. Protože půjdu epic jump sem. Oh, jump sem. A trošku popolezeme. Tam už si ho dva chlapci, který ho polomně. No, tak to nějak vyřešíme. Hop. Ne, holka, takhle. Hop. Nice. Tady se proskáčilo a budu muset vzít a skočit a asi zabít. Předpokládám-li já dobře, tak bych měl mít pravdu. F, drop, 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 spadni. Tak, hodná. Jo. Hop. Ty vole, jak to jsem čekal, že budeš tak rychle. Jo, tam. A tak. Hop. A. Oho. Ne, co děláš? Zafuk? Tak to jsem trošku nepochňopil teďka, ale nevadí. Tak, tak. Hop, la hop, přesně tak. To jsem teďka trochu nepochopil. Proč tam skočila vůbec? Hop. Ale, hop. A lezem, lezem po železe, nedáme pokoj, až tam dolezem. Kdo je to? Tomb Raider. Ne, Lara Croft. Ne, Tomb Raider, ne Tomb, ale Tomb. Pardon? Oh. A, ne! Tak. Chytni se vrsně. Ne? Ne? Tak. Tak. Tak, teďka nevím, proč jsem to jako tam spadnu. Z jakého neuctivého důvodu, proč jsem tam spadnu, nevím teda. Ale každopádně, hop. Jo. Oh. Zaběhu se mi s Čínem, jo. Ani nevíš, odkud to přišlo, co kámo? Vůbec nevíš. Tak. Počkejte, ale jak si vezmu, to bylo home nebo jak? Home? Ne, home byla lékárnička! No, jo, do zbraň. Tak, protože... Oni ho teďka... Přesně proto. Aha, no, tak no. A nikdo není, jo? No, dobře. Tak, počkej, ty jsi šlo tudy, že? Aha, to se vlastně z obou stran obejít. Tady nám byla vodinka. Ani nevíš, odkud to přišlo, co? Hochu. Tak. Jo, granát, děkuji. No, tak mám asi plný. Počkej. Hop. Tak, lezem nahoru, holka. Lezem. Bože, lezem. Nedáme pokoj, až tam vlezeme. Předpokládám, že budu muset skočit tam, co? Jasnačka, takže se spustíme. Ne, otočí na druhou stranu. Toč se. Tak, a teďka se rozhoupem. Hop. A... Hop. Dobrý. Tak. Teďka tady poopsáme nahoru. Poopsáme nahoru? Jo, dobrý, poopsáme nahoru. Holka. Nedělej už to vícekrát tohle, to je hnusný, že to udělá ta... Dafuk! Pane bože. Hop! Nice. Hop. A lezem, trošku rapid speed ti neuškodí, když dáš. Tak. Asi tady sem jumpnem, no, výborně. Asi nahoru. Tak, to bylo rychlý, tyjo, teď ti borci jsou nějaký vík ještě. Tak, ono mi ta... Teď to zbraně je mnohem lepší než... Ty vole, tak to je jumping.
Move faster, move faster. Jasný, moveuju se faster. To už? Ty vole, mi vypustí to jezero? Takže jo, oni vysušili jezero. Jsou zlí oši, jako i pěkně. Aha, počkejte. Byl za mnou? Ne. Nebyl. Dobrý, on drpl lékárnu. Tak, to jsem potřeboval. O, co tady tady děláš? Počkejte, home. Dobrý. Laro. Tak, střílej, střílej. Tak, střílej, výborně, výborně, výborně. Šikovná holka. Ej, co ty tady jako skošíš na mě? Nice. Au. Ještě, že mi nehytlo. Ještě, jo, tady, ty vole. Mi chodí jak pomatení, panáci. Have you still got an eye on the other line? Yeah. Home? Tell her to get under the jeep. Someone's coming. Hmm. Under the jeep, jo? Hej, nestřílej ty pneumatiky! Idioté. Laro, ty máš mušku jak moucha, vole. I hope you found what you were looking for because I am never coming here again. I was right. This is all she left behind. Huh? She got out and didn't tell us? Why has she been hiding all these years? Huh? Maybe not hiding exactly. Just not keeping in touch with old friends. Uh-huh. Perhaps she found something down there that she wanted to keep to herself. Zip, did you speak to Takamoto? Eventually. He didn't want to see you, so I reminded him how much you hate the word no. Huh? I'm a horrible conversationalist. I trust he wants to get together on neutral ground. You'll love this. He wants to meet at Toru Nishimura's offices across the street from his penthouse. Nishimura? Takamoto doesn't know we're friends. Nope. All he knows is Nishimura's hosting a corporate party tomorrow. To je s ním překladat teda hoši, jo, ani holky. Better and better. All right then, I'm heading there straight away. Need to find something to wear, though. Tak to jsem nestihl vůbec přeložit teďka. Každopádně, continue. Ano, continue. Difficulty. Adventure. Explorer easy. Aha, tak. Continue. Je Yakuza! Viv Yakuza, Japonsko, Tokio! Japan, tam... Oh. What exactly happened last time you and Takamoto got together? He was trying to pass off forged relics from the Asuka period. And conventional reason doesn't work with Yakuza. Oh. Wow. And now we're going to have a useful conversation. It's turned out quite nicely. Tak Lara se trošku vyfikla. Tak. Lara, got a call from Nishimura. He's in his office, so he won't be mingling. The bartender will hook you up with him. A to, že to archeologka, tak se sakra vyfikla teda. Mám za někým mít, ale za kým? Za Yakuzou, nebo Tamagoki, nebo Tamagoči, nebo tak nějak. Skákat nic nemůžu, tak si projdu tady. Uvidíme. Ne. Počkejte, ještě zkusím jako... nic. Tak jdeme dál, tak jdeme zpátky. No, jak se rychle škodit nemůže, já se na těch podpatkách asi nedivím, protože to by musí být fakt hardcore, to. Hej, barmane? Good evening. I believe Nishimura-san is expecting me. Ah, Lady Croft. Lady Croft, ho. Oh.
I will let him know you're coming. Thank you. Yeah? Thank you. Někde tady za mnou, behind. Behind je za mnou, to znamená, že... Počkej, tady ještě nějaký stup. Aha, tady už je to jen zase na oko. Interact with objects? Interaktoval jsem teda. Oh. Welcome, Lara. You have been enjoying my little party. Totemo tanoshindeyamasu, Nishimura-san. Dafuk? When Takamoto arrives, however, it may cause you some inconvenience. Take care. He is a very dangerous man when his interests differ from yours. You'd be amazed how persuasive I can be, even with dangerous men. I am convinced. I'm dangerous too, you remember. But please, enjoy the party while you can, and good luck. Tak dík, to jsem si s tebou fakt povykládal, tyjo. Co? To jsem si s tebou fakt povykládal, jako to bylo hustý, ale než jsem měl něco užít. Oh. Yakuza už na mě čeká. Ale, ty jsi ale hnusný prošoun. I have many demands on my time, you understand? Of course, Takamoto-san. I am looking for a piece, a sword fragment, in the care of Waseda University, or it was until you stole it. Huh? I am not a thief. Že není zlodě, prýto neukradl. Ale já mu nevěřím, je plešatej. Then I suggest we skip to the negotiations. I don't have any idea what you are talking about. Of course you do. Just name a price. Miss Croft. Are you deaf? I don't know. Let's see. Is this some shilena? Try begging for your life like you did the last time we spoke. Trošku ostrý. Kima zlu, jane! Ty vole, hra podpacha takový skok, jo? Tak to bych chtěl vidět. Ty vole! Chcipni, Akuzo! Chcípni, kreténe, jak chcípl, vole. Ještě jako si tady, jak vysraný zase. Počkej, tady ještě bude nějaký kretén. Oh, počkej, kretén je tady víc. A Tamagotchi na tebe, vole. Tak, nice. Ups. Never arrived at a party empty-handed. Takamoto has no doubt returned to his penthouse. Do not follow him, Lara. His men will be waiting. Nemám ho followovat, protože jeho muži budou čekat na mě. If I can't go down, I'll go up. How do I get to the roof? The roof? There is an elevator. Access card. Be cautious. There is construction above. Jo, tady je stavba, jo. That's why we have to view the problem from a different angle. Hey, sebrat. Nishimura gave me the pass to the lift, and I'm on my way. Výborně. Si sbíral náboje. Ještě krátek, tak. Tady někde elevátor, prý. Tak. Tady je elevátor. Tak jdeme za elevátorem. Tak si jdeme takhle výtahem. Trošku vám to tady buď tak blbě tak studuje, nebo nám vypadla elektřina. Bohy. Takhle, aha. Odd place for a bike. And a nice one too. Well, it's a crime to keep a bike like that locked up on a roof. No to teda, jestli je to zločin schovat takovou motorku na takové střeše, jo. Aha. Check. That building across the street, that's Takamoto's. He's likely to be on the top floor. This is going to require some creativity. Aha, takže já je na hodně střeše, jo? It's not a party until something gets broken. Už to není zábava, když se něco pokazí, jo? Tak jo, hop. No vidíš, že ti to jde. Tak. Proč by se to sklo tak blištilo, co myslíte? Hmm.
No, buď do toho můžu střílet, anebo to udělám následujícím způsobem. Přitáhnu si to. Hele, jump. Aha. Takže první co, zjistil jsem, že to budu muset posunout, ale nejdřív musím zjistit, co kam posunout. Ah, bike. Ty vole! Počkej, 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 holka. Otoč kameru, otoč kameru! Ty vole, kam mám jet? Oh shit, už to vidím. To je zrychlení, ty vole. Au, počkej, nemá to bolet motorku místo mě? Tak dobře. Tak, otočit kameru. Zaparkujeme hezky, rovně, to je šikmo jako směla. Hele, jumpo! Ty vole. Aha. Au? Ty vole. Ještě že mám postřeh, ty vole. Ale dobrý, ty to se mi líbí vždycky. Tak, počkej. Dobrý, tak jsme se dostali zase dál, to je super. Hop. Spíš vyjaždět v těch večerních šatech úplně v klidu. Není zima, vůbec si nevadí. A je. Sorry Yoshi, to nahradím potom. Red for guns, blue for grab, gray for out of the range. OK. Hop. Tak. Ty vole, že si nezavřeje ruce. Proč ty tak jako svítíš? Pojď. Děláš si prdál. Ty vole, tak to bude hardcore. Musím počkat na modrý kruh, jak mě psali. Tať! Obrala ještě, že nežumpla. Ty vole, tady hopající si elevátory, to je úžasný. A jumpo! Tak, rozhoput. Tak. Pojď blíž. Up. ty vole. Skočím to. Jo. Tak, teďka. Aha, počkej, zase. Pozor. Tak, ještě jednou. Tak, hop. Nice. Checkpoint. Yakuza zase tady býtí na mě čekati. Chodka je ani buff, no co? Ty vole, pes! Nech mě, nech mě! Fuj! Psi! Dobrý. Já nemám lékárnu! Nice. Dobře já. Dobrý obrázek, ty vole. Oni dobrý. Fakt dobrý. Jak se svičují zbraně? Ah, takhle. Nemůžu skipnout. No, to je docela krátký. Jdem na nich. Aha. Necháš mě psisko jenom nusný a další psisko nusný. Ty vole. Nulní. Ferro, zůstaň. Hodný Ferro už. Ty vole. Kurva. Nice. Už to moc HPček nezbývá. Oh. Okay, it gets worse from here.
Then let's see about shutting it down. Yakuza Factory tady přiběží, nebo co? Dejte mi náboje. Moc zápeče fakt nezbylo. Oni netrpěl ani to debilně lékárnou. Tak. Jsme vevnitř. Pojdeme horu? Půjdem. You'll see them when I do. Tak to je hustý, ty vole. Ale, počkej, proč by to tady tak jako... Ja. Bedna. Ne, Laro. Tak, šikovná. Ne! Fuck. Skoro mi to vyšlo. Skoro. Není určitě, ale. Jump, nice. Jumping. Ne. Tak. Možná až... Tak takhle taky ne. Tak ještě jdem jenom zabít, čím jsem to měnil ty zbraně. Nebo počkej, tam byl checkpoint, ne? Určitě. Nebyl. Nice. Tak teď si aktivuju tohle. Zkusím to udělat tak, že až budou všichni u toho, tak. Tak jsem, tak mě to nemyslel, jak jsem si myslel. Chcou zabít toho psa, nejdřív ten je otravený nejvíc. Chcipni, nice. Kde je ten druhý? Tady je. Ty vole, mě zase zabijou ti kreténi. Nice. To je konec tady toto. To je normální konec. Tak. Poslední pokus, pak to ukončíme, jo? Pejsku, co pak děláš? Aha, dokud se mě nevšiml, tak... To psa zabít. Psa. Hej, jeden pes druhý, tam je další. To ještě zabít? Ty vole! Hajzle. Chcipni. Chcipl. Zkusme jít blíž. Dobrý. Dobré. Lékárna! Lékárnu jsem dostal. Ty tak no, tak ještě, ne, jak to ukončíme, takže se mějte, sledujte, určitě se těším na další díl a jak jsem říkal, sledujte i náš livestream, protože občas jde jeden díl čehokoliv přímo přenosu, tak se těším a mějte se zatím, zdarec.